think it was, first of all, it's not easy to come and play here. Není to jednoduché, zaprvé bych chtěl říct, že není jednoduché sem přijít a hrát tady. Play against a good team, we know that Pardubice play very good this season. Proti dobrému týmu, jako jsou Pardubice, který hrajou dobře v tuto sezónu. About the game, I think it was running games, talking about every team make their run. Co se týče zápasu, tak to byl zápas šňůr, když to řeknu v Česku, každý z týmů udělal svůj náskok nebo svůj část zápasu, kdy vedl. The second team all the time didn't manage to stop their run, it happened to us, happened to Pardubice. A druhý tým vždycky nebyl schopný je zastavit nějakou dobu, takže to bylo vždycky úsek několika bodový. Second half, I think we are increasing more our defense. We play much better defense. First of all, individual defense. A za druhé bych chtěl říct, že jsme zlepšili obranu, hrajeme dobrou obranu, zlepšili jsme hlavně individuální obranu dnes. And that's what gives us in the end the game, even we get 81 points. A to je to, co nám vyhrálo ten zápas, když jsme dostali 85 bodů. First of all, we know that Pardubice is really tough, especially at home. Víme, že Pardubice jsou silní, speciálně doma. So we gotta come concentrate in every aspect of the game, especially on offensive rebounds. Takže vždycky proti nim se musíme koncentrovat na každý aspekt hry, speciálně na jejich útoční doskok. We managed to do that, especially on the second half. Like coach said, to se nám podařilo, speciálně ve druhém poločase se nám to podařilo. We was more aggressive in the second half, and I think that was the game. We controlled the second half a little bit, and we take advantage of that. Ve druhém poločase se nám dařilo, jak říkal trenér, hrát lépe, lepší obranu, a to je to, co nám vyhrál zápas. Congratulations to Nymburk and on the performance today. Gratulace Nymburku za jejich výkon dnes. You know, it's always tough to play against Nymburk. You know, the best team in our league, champion for 13 years or 14 years, whatever it is. Je to vždycky těžký hrát proti Nymburku, víte, je to vítěz ligy 13 nebo 14 let po sobě. You know, I was saying before the game that I thought that we had to, you know, rebound the ball well. We had to not allow points in the paint. Před začátkem zápasu jsem hráčům říkal, že musíme dobře doskakovat a nedovolit jim jednoduché koše z vymezeného území. You know, we had to not turn the ball over. Nestrácet míče. And transition defense. A hlavně obrana rychlého protiútoku. And I think the first half we, you know, even though we had foul trouble, we were able to kind of keep ourselves in the game. V prvním poločase, když jsme se dostali do problémů s fauly, tak jsme se udrželi ve hře. Because I thought that we rebounded the ball really well in the first half. A protože jsme dobře doskakovali v prvním poločase. And we were able to get out in transition and run. A dali jsme nějaký koše z rychlého protiútoku. You know, so that kept us in the game. Guys from the bench, you know, Poopy, Dave came in and played really well. Takže to je to, co nám drželo v zápase. I hráči z levičky hráli výborně v prvním poločase. David Škranc, Viktor Pupán, Ondřej Kohout. And then, you know, I think everything kind of, you know, changed. Start the third quarter, they came out with a lot more aggressiveness. Pak se všechno změnilo ve třetí čtvrtině. Z poločasové šatny přišli daleko agresivnější. You know, they didn't. You know, I don't think we had a lot of careless turnovers, but I was telling the guys, you know, quick shots against Nymburk is almost like a turnover, you know. Nemyslím si, že jsme měli jakoby zbytečný ztráty v tomto úseku, ale vždycky říkám hráčům, že rychlý střely proti Nymburku je skoro jako ztráta. And when we didn't make those shots, you know, they were able to get out, you know, transition and get some easy baskets. A když jsme ty střely neproměnili, tak oni byli schopni toho využít a dát nám šňůru jednoduchých košů z rychlého protiútoku. So that I think that they, I don't know, they got up by, I don't know, 15 points or something like that, and that was kind of the difference in the game. Takže si tam vytvořili rozhodující náskok asi 15 bodů, což vlastně rozhodlo ten zápas. And you know, then we just tried to, you know, we tried to come back, we tried to keep playing, we were fighting. Snažili jsme se dostat do zápasu, bojovali jsme, aby jsme se do toho dostali zpátky. But when you get up, when you get down, you know, 15 points against a team like that, you know, you gotta almost kind of play perfect. To get back in the game. Ale když už prohráváte o 15 bodů ve druhém poločase proti takhle dobrému týmu, tak musíte hrát skoro perfektní zápas, abyste se do toho dostali zpátky. So, I mean, when we played the Czech Cup game against them, I was telling the guys I was happy that we had a chance to play them 2 more times. Takže když jsme hráli pohárové utkání proti Nymburku, tak jsem říkal týmu,
Takže máme radost, že ještě budeme hrát dvakrát na nadstavbové skupině. And I think that these two games against them can help us. It shows us exactly, what we need to work on. A myslím si, že tyhle ty dva zápasy, které jsme proti nim hráli v nadstavbě, tak nám určitě pomohly. Určitě nám ukázali, na čem ještě máme pracovat. Playoff time is coming up. We got, one game left, and now it's time to really, strap it on and get to work. Playoff se blíží, takže opravdu teď bychom se potřebovali co nejvíc ještě připravit a ukázat to nejlepší. Myslím, že najväčší problém bol fakt, jak sa prišli vlastne po polčase zo šatne, tak nás vlastne získali náskok 10-12 bodov a potom už sme sa nevedeli dostať naspäť. Ono to je s Nymburkom vždycky tak, že keď hráte vyrovnaný zápas, tak proste stačí, aby ušli na 3-4 minúty a potom už je strašne ťažké sa vrátiť do zápasu. Takže asi len toľko. No, inak si myslím, že to bol celkom vyrovnaný zápas, že išli sme do toho naplno a že je to pre nás pred playoff určite výborný zápas, určite je to dobrá vec pre nás.